den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího videosemináře, který tentokrát opět zase věnujeme problematice DPH. Dovolte mi, abych přivítala zácného hosta a člověka, který provází DPH na našem učebním portále, paní Olgu Hochmanovou. Oli, vítej. Děkuji. My jsme se rozhodli, že uděláme vlastně takovou rekapitulaci toho, co nás všechno čeká, protože já už jsem na některém semináři nebo nějakém minulém videosemináři říkala, že vlastně se pořád jenom dívám, kde ještě všude je přilepeno něco z novely DPH. Takže doufám, že přivítáte tady tenhle videoseminář, kde nějakým způsobem rekapitulujeme, co tedy nové už je a co vlastně v druhé polovině roku nové bude a co nás bude čekat od roku 2017. A první bod mám napsáno k 1.1.2016, zákon číslo 113 roku 2016, kde se novelizuje paragraf 101a zákona o DPH. A vlastně navazovalo to na novelu, na nový, absolutně nový zákon o evidenci tržeb. Já bych jenom řekla, že kdybyste se tedy chtěli najít tady podklad tady k tomuto bodu, když budete tady přes informace GFŘ a ministerstev, tak vlastně, když si tady dáte sbírku zákonů, tak tady naleznete tu 113, tak jsem si tady nalezla já a můžete si tady prokliknout a podívat se. Tam bylo spousta novel a můžeme si tady najít to, co se týkalo, když dám Ctrl F, tak si krásně najdu, co se týkalo novely zákona o DPH. A předávám tě slovo. Děkuji. Já bych jenom malou poznámkou upřesnila tu účinnost. Ty se asi trošku přebrtla, řekla si 1.1., ale je to 1.5.2016. Aha, dobře, potom se přebrtla, tak určitě. Jenom upřesňuju. A je to skutečně nový paragraf 101a, kterým se upravuje elektronická podání. On vlastně trochu zpřesňuje ten dosavadní paragraf 101a tím, že přesněji vypočítává způsoby, jakými můžeme pro účely DPH podávat elektronicky. Myslím, že jsme to tady už vykládali v nějakém z minulých seminářů, takže to nebudu rozebírat. Co je zcela novým prvkem v tom paragrafu 101a, že je výslovně řečeno, že podání, která nebudou učiněna elektronicky, anebo nebudou ve formátu a struktuře schválené a zveřejněné správcem daně, tak budou neúčinná. Takže takový striktnější postup než dosud. Přičemž podle přechodných ustanovení k tomuto zákonu, ta podání, která budou za období před vstupem novely v účinnost, to znamená před 1.5.2016, budou ještě probíhat podle dosavadního znění zákona. Teprve podání za období od 1.5.2016 budou už s tímto striktnějším přístupem. Vydalo k tomuto zákonu Generální finanční ředitelství informaci. Jmenuje se informace GFŘ k neúčinnosti elektronické formy podání podle paragrafu 101a odstavce 4 zákona o DPH. A v této metodické informaci upozorňují právě na to, co jsem tady před chvíličkou zmínila, to znamená, že datová zpráva musí mít odpovídající formát a strukturu. Jak nám to tady Olga připravila, tak je vlastně datum 1.7.2016. Kdyby tedy měly přijít změny dvě, a jednak je to, mělo by platit nové nařízení vlády, kterým se doplňuje režim přenesené daňové povinnosti. Já bych tady k tomuto jenom řekla, ještě než předám slovo, že v rámci přehledu si můžete vlastně najít přehled, který se týká přenesené daňové povinnosti je aktualizován pro rok 2016. Může být pro vás zajímavý, je docela takový rozsáhlý a samozřejmě tady po tomto novém nařízení, nebo spíš by se dalo říct změně, a
asi novela toho nařízení 361 vám samozřejmě aktualizujeme a už předávám slovo. Děkuji, takže když půjdeme k tomu, co by mělo mít účinnost od 1. července 2016, tak se dostáváme ke dvěma předpisům. Jednak by měla vstoupit účinnost novela, která je zatím teprve projednávaná, je ve sněmovním tisku 717 poslanecké sněmovně. K dnešnímu datu je, pokud jsem se dívala na aktualizaci, ve třetím čtení. Ty myslíš tu novelu sociálnímu zákonu? 717, ano, ano, novela, ano, která mělo třetí čtení být 24. května, ale vlastně bylo to přerušeno do třetí čtení, takže teď někdy dál se bude pokračovat. Touto novelou jsou v zákoně o DPH navrženy změny, které vyplývají ze změn celních předpisů, tedy kodexu, celého kodexu Evropské unie. Pokud půjdu přímo na ty dopady do DPH, tak se mění zejména v paragrafu 20 a 23 ustanovení, která se týkají dovozu zboží. Další změnou, někdy jsou to spíše formální změny, legislativně technické. Další změnou je, že se ruší výsadní postavení celních skladů nebo svobodných pásem, takhle skladů. Ty svobodné celní sklady se vlastně ruší, zůstávají svobodná pásma. Ale v DPHčku navíc bylo navrženo, že jejich výsadní postavení se zruší. To výsadní postavení, já jenom připomenu pro orientaci, spočívalo v tom, že jsme na ně pohlíželi jakoby na území třetí země, to znamená, že umístění zboží do svobodného pásma se považovalo za vývoz, operace s tím zbožím tam. Třetímu bodu, kde máme účinnost napsanou od 1. prosince 2016 a je to vlastně první snížená sazba DPH u stravovacích služeb v návaznosti zase na ten zákon 113 z roku 2016, který doprovází evidenci tržeb. Ano, vracíme se zpátky k zákonu 113/2016, o kterém jsme už mluvili na začátku. Změny v tomto zákoně mají totiž dělenou účinnost. Ta první byla 1. 5. zmíněný paragraf 101a. Druhá změna je v příloze číslo 2 k zákonu o DPH, kde jsou vyjmenovány služby podléhající první snížené sazbě DPH, tedy 15%. Do tohoto výčtu služeb se od 1.12.2016 doplňují služby stravovací. Tedy stravovací služby s výjimkou podávání alkoholických nápojů a tabákových výrobků budou od toho 1.12. podléhat 15% DPH. Čili to máme vlastně tady, já se říkám, jak se koukám, vidím tady někde to stravování. Tady, v tom bodu 5. Ale jakože bych tady viděla výjmenováno to stravování. Možná na to, že jo. Pardon, no, tady na to, že jo. Takže až koukám. Na těch bolstech, tak jsem. Takže tady opravdu jsem padesá, že stravovací služby. Počkejte, to seš, posun se ještě prosím tě dál, já teda si to vezmu ve svý. Je to... Takže ubytovací služby se zavětu 55 ubytovací služby vpádá samostatný řád, 56 stravovací služby podávají nápoj. Je to od 4 té novely 113/2016. Věcme, jak je to dělené na dvě stránky, jak jsme sami tam ztratili. A ono by se vlastně dalo říct, že to tedy navazuje na ten zákon o evidenci tržeb. Nevím, jestli se mi teď podaří najít ten přehled. Takže mezi pravidelně aktualizovanými přehledy máme elektronická evidence tržeb a vlastně tady nějakým způsobem jsme pro vás připravili ten nájezd, který se odvíjí od schválení zákona 112/2016, elektronická evidence tržeb a právě ubytování, stravování a pohostinství to na 55-56 nabíhá toho 1. 12. 2016. Takže oni jsou první, kteří byli vybráni
Neznám pozadí, proč zrovna oni byli vybráni, tak mi to připadá tak trošku, jakoby, aby si jim dělala radost, tak někde mají nějakou... Já taky nemůžu říct, že přesně znám pozadí, ale pokud si pamatuju, tak to bylo prezentováno tak, že ta elektronická evidence tržeb by měla začít právě v těch... Což je bod 4, neboli co nás čeká k 1.1.2017. Ty tady v tom svém přehledu si pro nás připravila takové 4, jestli můžu říct, drobnosti, které se někdy nachází. To je právě to, jak jsem říkala, že se vždycky dívám do každé té novely, jestli tam bude něco z oblasti DPH, protože už se mi zdá, že to takový evergreen, že tam vždycky něco přihodí. Nevím, jestli prostě to legislativně věcně, řekněme si. Mm-hmm. A potom na závěr to bude velká novela, takže já ti nechám povídat těm čtyřem drobným bodům. Mm-hmm. No tak jak si naznačila, tak vlastně několik dalších návrhů na změny zákona o DPH, z nichž většina má navrženou účinnost 1.1.2017. Mm-hmm. Takže najdeme je ve sněmovním tisku 580, kde je upřesnění, to je spíše legislativně technická změna, upřesnění pojmu hazardní hry, tedy dodnes to nazýváme loterie a jiné podobné hry v paragrafu 51 a 60 zákona o DPH. Nově by se měl začít používat pojem hazardní hry. Souvisí to se zákonem o hazardních hrách. Takže to je jedna změna, tisk 580. A co je vlastně jako předmětem té změny? Teďka jsem tady hledala ten samotný zákon. Je to vládní návrh zákona, který souvisí se zákonem, mluvím o hazardních hrách, takže doprovodný zákon, který se, to je obvyklá praxe, že pokud se mění jeden zákon a na něj navazují jiné, které třeba používají pojmy z tohoto zákona, takže pro nás je víceméně jakoby nevýznamné. Jenom na zaregistrování možná, ale není to asi nic zásadního. Jak už jsem říkala, všechny ty novely vlastně najdete pod videosseminářem. Takže to máme ty hazardní hry. A potom tady je ta 764. Ano, 764, což je změna zákona o DPH. Také bych řekla možná spíš legislativně technická, kde se v paragrafu 34 a v paragrafu 101a upřesňuje pojem místo uznávaný elektronický podpis, tak, nebo značka, tak se to nahrazuje slovem pečeť a formulace místo datová zpráva označená uznávaným elektronickým podpisem se nahrazuje formulace způsobem, se kterým jiný právní předpis